Pseudo a teoretická jaderná fyzika. Jak to jde dohromady, to ví Karel Krejza, místo starosta Litoměřic, podnikatel a nyní i kandidát do podzimních parlamentních voleb. V Ústeckém kraji vede tým ODS. Jsem tady třetí volební období na radnici, mezitím jsem byl ještě jedno volební období jako krajský zastupitel. Já myslím, že se nám tady podařilo spousta zajímavých projektů. Zkřísili jsme zimní stadion, zkřísili jsme tým hokeje, který vlastně zanikl tehdy. Tvrdím, že ve zdravém těle zdravý duch a sportoval jsem od mládí. Nejvíc se mi asi dařilo v judu, tam jsem to dotáhl až do reprezentace, do pražského vrcholového střediska sportu a ta podpora sportu mi zůstala. V Litoměřicích jsou v posledních letech starosta i místostarosta členy ODS. Karel Krejza chce jako komunální politik zúročit své letité zkušenosti od října ve sněmovně. Tematicky ho zajímají obrana a bezpečnost země. Kandiduji jako lídr do parlamentních voleb za Občanskou demokratickou stranu a ta moje osobní motivace spočívá v tom, že se mi opravdu nelíbí, kam se poslední dobou směřují zákony, to znamená, omezuje se svoboda čehokoliv, projevu, podnikání a to všechno, co jsme tady v roce 89 získali. Moje vzdělání technického směru, nebo vědeckého možná spíše, a zkušenost z biznisu mě dala možná nějaký zdravý rozum k tomu, abych věděl, co prospívá, co neprospívá. Já jsem prostořeky, já se nebojím říct si nepříjemné názory komukoliv. To si myslím, že je výhoda, zároveň někdy nevýhoda, ale bez toho, že řeknete i věci, které se nezrovna líbí, se nemůžete posunout dál. 49-letý Krejza strávil většinu života v Litoměřicích. Na středověké královské město na řece Labi rozhodně nedá dopustit. To město je stále ještší a ještší. Pracujeme na tom. Máchovy Litoměřice, Máchovy schody, tady je menších a větších událostí, které nesou Máchovo jméno skoro nekonečné množství. Já si vzpomínám na svého profesora na střední škole českého jazyka, který říkal, neumět Máchu v Litoměřicích je sebevražda. A tak to je.